špatná. Když byla střízlivá, byla velice ochotná, milá. Pan Schubert byl byt každou chvíli. Pohár trpělivosti přetekl ve chvíli, kdy si na něj jeho družka vzala paličku na maso. Mě srazila ze zadu, to mi rozlomila tu prkínko o hlavu a jak jsem byl na zemi, tak pak do mě tloukla tou paličkou. 58 kilo vážící bývalý policista neměl sílu se bránit. Navíc na okamžik i ztratil vědomí. Když se probral, snažil se doplazit k telefonu. A družka to nechtěla dopustit za žádnou cenu. Jako ty hajzle, jestli zavoláš policajty, tak tě dobiju. Ta tloukla mě tak dlouho, že jsem zůstal ležet. Jindy muže vyrazila zuby Vycházkovou holí. Podle soudního lékaře bylo štěstím, že ho nezabila. Všechny ty útoky lze považovat za poměrně rizikové. Žena má svoji taktiku. Tvrdí, že v bytě nikdy nebyla. Jak se způsobil ty rány teda? To nevím, tak mu to třeba udělal někdo jiný. Dnes proto k soudu pan Schubert přinesl telefon se společnými fotografiemi.